Slované. Část třetí. Minulé části jsem vyhrožoval, že za týden se budu věnovat věrozvěstu Konstantinovi. Změnil jsem však názor. Nebudu se jednotlivě věnovat Konstantinovi, později přijal církevní jméno Cyril, a jeho bratru Metodějovi. Zase zvlášť budu o nich hovořit najednou. Snad to bude pochopitelné. Oba vyrozvěstové Cyril a Metodin byli prohlášeni za svaté. Abych nemusel stále opakovat, že Konstantin později přijal jméno Cyril, pod kterým je u nás známější, budu o něm hovořit jako o Cyrilovi od počátku. Takže Cyril se narodil pravděpodobně v roce 827, přesnější datum není známo. A narodil se v Soluní a zemřel 14. února 869 ve věku 41 či 42 let, neboť jsou pochybnosti i o správném roku narození. Cyril zemřel v Římě a je pohřben v bazilice svatého Klimenta. Metoděj se narodil v roku 815 také v Soluni a zemřel 6. dubna 885 ve věku 69 či 70 let na Belehradě. Mladší Cyril, v Byzanci byl nazývaný Konstantin Filozof, byl vynikajícím teologem, řečníkem, ale i polyglotem. Ovládal prý mnoho jazyků různých a neuvěřitelných. Patřil k nejvýznamnějším učencům té doby vůbec. Působil jako profesor filozofie v Konstantinopoli a úspěšně vedl několik nábožensko-politických misí a vedl mnoho teologických disputací. Několik let žil spolu s bratrem v klášteře a v tomto období nastala jejich společná činnost. Konstantin nebyl po celý život mnichem. Tím se stal až krátce před svou smrtí, kdy vstoupil do kláštera a právě tam přijal řeholní jméno Cyril. A paradoxně se stal u nás i ve světě známým právě tímto přijatým jménem krátce před smrtí. Metoděj byl sice starším bratrem, ale nedosahoval takové míry učenosti. Mládí pracoval jako byzantský státní úředník, až během pobytu spolu s bratrem v klášteře se stal jeho nejbližším spolupracovníkem, se kterým se zúčastnil všech společných zahraničních cest ve službách Byzance. Po poměrně brzké Cyrilové smrti se ujal vedení velkomoravské misie, a završili jejich společné dílo, které pak hájil až do smrti. Jeho největším úspěchem bylo zřízení moravsko-panonské diecéze, v ní se stal prvním arcibiskupem. Je zajímavé, že celý středověk byli oba bratři považováni za biskupy. Nyní však nad jejich biskupskou hodností nepanuje mezi historiky, ale ani kleriky schoda. Co se ale naprosto přesně ví, že oba pocházeli ze Soluně. Otec byl vysoký byzantský hodnostář, za to s matkou to vůbec jasné není. Ze zápisu se ví, že oba bratři znali slovanské jazyky ještě za svého pobytu v Byzanci a podle toho se soudilo, že jejich matka byla slovánka a své řeči je v mládí naučila. Od Cyrilovi již víme, že toto své řeholní jméno přijal až krátce před smrtí, ještě při své velkomoravské misii jmen, se jmenoval Konstantin s metodějem je to jiné. Ví se, že v mládí vystudoval práva a pracoval poté ve státních službách. Kolem roku 845 však ukončil své povolání a uchylil se do jednoho z mnoha klášterů jižně od Konstantinopole na úbočí asi 2,5 tisíce metrů vysokého masivu jižně od města Burza. Tam se stal mnichem a přijal městské jméno Metoděj. O tom, jak se jmenoval předtím, se neví. Cyril, a znovu opakuji, že toto jméno užívám pro usnadění poslechu, i předtím, kdy jej Konstantin přijal, tak který Cyril byl vysvěcen na kněze a pokračoval ve studiích. V jeho 24 letech její byzantská císařovna Teodora vysela v roce 851 k Saracénům, aby u nich prosazoval křesťanské učení. U města Samary však došlo k pokusu Saracénu jej otrávit a Cyril unikl smrti jen náhodou, jak on sám tvrdil, zázrakem. Kolem roku 855 se to v oblasti začalo politicky mlít a proto Cyril odešel v tomto roce do kláštera do klidu za bratrem. A právě v tuto dobu a na tomto místě pak začal vznikat teoretický základ slovanského písemnictví, pro které získal i své první žáky. Mezi prvními byl pozdější svatý Kliment Ochrický, jenž byl staroslovenský píšící spisovatel a misionář působící také na Velké Moravě. Zatímco bratři v ústraní kláštera pracovali na vzniku staroslovenštiny, venku se děli překotné politické změny. Měnili se nejen císaři, ale i patriarchové byzantské křesťanské církve. V začátkem roku 860 vyslal oba bratry císař Michael III na misijní cestu přes Krym až ke Kaspickému moři k Hazarům. Měli za úkol obnovit byzantské spojenectví s jediným nehebrejským etnikem, které hromadně přijalo judaismus, tedy židovské vyznání. Cílem této misie bylo zabránění útoku Rusů na Krym, který tehdy ovládala Byzanc. Na této cestě se bratrům podařilo nalézt a vyzvednout z moře ostatky papeže svatého Klimenta I., které pak sebou přinesli i na Velkou Moravu. Na cestě k papeži do Říma je vzali jako dar sebou. Dnes jsou ostatky svatého Klimenta uloženy v bazilice nesoucí jeho jméno nedaleko římského kolosea. Po této politicko-vojenské náboženské misi byli oba bratři vysláni ještě několikrát na misie další. Zřejmě se jako diplomaté velmi osvědčili Byzanci. Přišel rok 861. Vliv franských kněží na Velké Moravě sílil, navíc vznikl chaos a pasovští kněží si začali uzurupovat stále větší díl moci. Rostislav je všechny vyhnal a po neúspěšné žádosti v Římě Dorazili na jaře, na jaře roku 863 na Velkou Moravu oba bratři, jak Konstantin, tedy Cyril, tak Metoděj. Oba přišli s již připraveným novým slovanským písmem Hlaholicí. Bylo to nejstarší slovanské písmo, které se z Velké Moravy rozšířilo do mnoha slovanských zemí. Hlaholice se udržela nejdéle v Chorvatsku. Během desátého století však byla ale Hlaholice odsunuta a slované přešli buď k latince anebo k cyrilici. Úspěch misie cyrile a metoděje na Moravě spočíval především v tom, že okamžitě zavedli novou slovanskou liturgii a používali tehdy pro lidi srozumitelnou řeč, tedy staroslověnštinu, se kterou se běžně hovořilo. Lidé tak rozuměli tomu, co kázali, neboť latinu tehdy neznalo ani mnoho urozených lidí a právě v ní pasovští duchovní vedli mše. Konstantin s metodějem také sestavili takzvaný zákon sudný lidem. v překaru ze staroslověnštiny soudní zákon pro lajky. Hned ve svém prvním bodě se vypořádává z pohany a stanovuje přísné tresty pro ty, kteří vykonávají oběti nebo přísahy pohanské. Trestem bylo, že, a nyní cituji v překladu, každá vesnice, v ní se konají oběti nebo přísahy pohanské, ať je předána Božímu chrámu se vším majetkem, který patří pánům v této vesnice. Ti, kteří konají oběti a přísahy, ať jsou prodáni s veškerým svým majetkem, a získaný obnos, ať se rozdá chudým. Konec citace. Co nám tento zákon vlastně prozrazuje? Je toho dost. Tak za prvé, oba věrozvěstvoje brali jako normální věc, že lidé žijí i na Velké Moravě v otroctví. Při pohanských zvicích měli být prodány i se vším, co měli. To za druhé. A za třetí přiznávali, že celé vsi patří některému z urozených pánů, včetně dobytka, mezi něž byli počítáni i obyčejní lidé. Cyril a Metoděj ve své misii na Velké Moravě vychovali mnoho následovníků, kteří byli schopni a ochotní sloužit mše staroslovensky. Jenže. A tady se opět na scéně objevuje politika, válka a její následky. V roce 864 napadl neúnavný bojovník Ludvík Němec opět jednou velkou moravu a tentokrát uspěl. Kniž Rostislav byl deprodešně oblešen na hradišti do což byl pravděpodobně děvín, takže mu nezbylo nic jiného než se poddat a přiznat své vazalství vůči východu Franské říši. Zároveň musel umožnit návrat latinsky kázajících kněží. Ti se rychle a rádi vrátili a velmi brzo došlo ke svárům dvou náboženských koncepcí latinské a staroslovenské. Přičem však cilometodějská misie pokračovala nerušeně dál a jejich vedení mší ve staroslověnštině převažovalo nad latinsky vedenými pšem, mšemi pasovských kněží. Ve zmiňovaném roce 864, a to jsem opomněl říci, Ludvík Němec sice oblehl hradiště Dovina, ale nedobil jej. Rostislav i přes přijaté podanství stále rozvíjel moc své Velkomoravské říše a vliv Ludvíka Němce ochaboval. A tak rok 869 byl velmi nespokojen s vývojem politické situace na Moravě a s Vojickém opět proti Rostislavovi vytáhl. Opět se dostal až k jeho hradišti a opět jej nedokázal dobít. Zároveň ale měl smůlu, protože v tomtéž roce papež uznal metoděje za moravsko-panonského arcibiskupa, a tím fakticky potvrdil úsilí celé misie, ale i svébytné kulturně politické postavení Velkomoravské říše ve skutečnosti nezávislé na východofranské říši. Tento právní stav, nebo si musíme uvědomit, že v tuto dobu probíhaly boje mezi evropskými panovníky a papeži o nadvládu, prakticky bral Ludvíku Němcovi právo si podmanit Velkou Moravu. Rostislav pak pověřil panováním na pod podřízeném nitranském knížectví svého synovce Svatopluka, čím se fakticky Svatopluk podílel na vládě. A opět se ukázalo, jak je moc opojná. V roce 870 se Svatoplukovi zachtělo vládnout nad celou Velkomoravskou říší a tak se spojil s východofranskou říší proti Rostislavovi. Muselo všem zaplatit, a to tím, že své nitranské knížectví svěřil pod ochranu Ludvíku Němcovi, prakticky mu ho postoupil. Rostislav reagoval tím, že se pokusil svatopluka zabít na hostině. Jak to tehdy bylo, poměrně podrobně popisují fulské letopisy, což je kronika popisující podrobně dějiny východofranské říše v letech 714 až 882 přičemž jiná část těchto letopisů popisuje dění až do roku 901. A tak teď dám slovo právě fůdským letopisům, které popisují souboj strýce a synovce. Pro srozumitelnost je text přeložen ze staroslověnštiny do současné češtiny. Takže citace. Rostislavův synovec Svatopluk staraje se o vlastní prospěch, odevzdal se spolu s panstvím, které měl v držení Karlomanovi. Proto se Rostislav na synovce rozhněvá, tajně mu činí úklady a rozhodne se jej, nic zlého netušícího, při hostině zavraždit. Ten však milosti boží vysvobozen z nebezpečí smrti, neboť dříve, než by ho e, ti, kteří ho měli zabít, vstoupili do domu, vstal od hostiny, když mu to někdo, kdo o tom úkladu věděl, naznačil – a jako by se chtěl bavit se sokoly, vyvázl z připravených nástrah. Když pak Rostislav viděl, že jeho záměr byl prozrazen, pronásleduje synovce se svými bojovníky, aby ho jal, ale spravedlivým soudem božím se chytil sám do léčky, kterou nastrojil, neboť právě tím synovcem je jad, spoután a vydán Karlomanovi. To byl syn Ludvíka Němce. A jím také za doprovodu vojáků, kteří tam na něho dohlíželi, aby neunikl, poslán do Bavorska a uvržen do vězení, aby tu byl střežen až do příchodu králova. Ludvík Němec vytáhne kolem 1. listopadu do Bavor a tam po poradě se svými lidmi přikázal, a mu byl předveden Rostislav, svázaný těžkým řetězem a nařídil, aby byl, ač odsouzený k smrti soudem Franků, Bavorů i Slovanů, kteří byli přítomni, přinášející krali dary z mozmanitních krajů, pouze zbaven zraku. Tolik soudobé fůlské pretopisy. A jen musím dodat k soudobému vylíčení celé události, že zajetí Rostislavovo se svatopolkovi podařilo proto, že Rostislava při pronásledování svatopluka zradili jeho vojáci a vydali jej svatoplukovi. Takže opět na scéně měnící historii obvyklá slovanská, v tomto případě moravská zrada. Ludvík Němec pak nechal oslepeného Rostislava věznit v klášteře svatého Jimrama v Březně, kde někdy po roce 870 zemřel. Níž Rostislav byl v roce 1994 kanonizován pravoslavnou církví, především za realizaci misie svatých zvěrověstů Cyrila a Metoděje. Církevní svátek byl stanoven na 28. října. A nyní se podívám na osudu knížete Svatopluka, který vešel ve známoc s svými třemi pruty. Ale jak to bylo ve skutečnosti s jeho spojením s franskou říší, Opět nic nového pod sluncem. Byl k tomu donucen silou. Již podle zmiňovaných fulckých letopisů spravoval svatopluch svěřené nitranské knížectví dobře a v souladu s velkomoravským knížetem Rostislavem a to od roku jeho nástupu, tedy roku 867 až do roku 869. V tento rok totiž syn krále východofranské říše Ludvíka Němce, Karloman, s velikou silou vojenskou napadl svatopluka a celé nitranské knížectví. Fulcké letopisy zmiňují, že ničil ohněm a mečem království Rostislavova synovce svatopluka. Karloman postupoval rychle a překvapivě a malé nitranské vojsko se nemohlo přesile ubránit a pomoc z Moravy nestihla dorazit. Svatopluk byl poražen a donucen v roce 870 Karlomanem vypovědět Rostislavovi poslušnost. Když se Frankům podařilo zlikvidovat svého zavilého nepřítele Rostislavova, Rostislava předkládal svatopluk, že ho Karloman potvrdí jako vládce Velké Moravy, ale nestalo se tak. Karloman namísto toho vyslal na Velkou Moru dva franské markrabí. Byli to Vilém a Engilšalk, první hornopanonský. Ti měli být regenty Moravy a nastalo to, co se potom v následujících staletích stalo příznačné. Zrada germánských národů na národech Čechů a Moravanů. Karloman obvinil svatopluka ze zrady a uvěznil ho, stejně jako arcibiskupa Metoděje. Dva roky neměli Moravané o svatoplukovi naprosto žádné zprávy a proto se domnívali, že byl svatopluk zabit. Z tohoto důvodu roku 871 vyvolali proti vnucené franské nadvládě lidové povstání. Ozbrojili se a začali postupně vyhánět ze země franské posádky. Toto povstání vedl Slavomír. To byl kněz z rodu Mojmírovců příbuzný Svatopluka. Tak popravdě řečeno, o historické osobě Slavomíra není vše tak docela jisté. Neví se ani kdy a kde se narodil. Staré fulské letopisy se o něm zmiňují jen jako o vůdci povstání proti Karlomanem dosazeným regentům Moravy. Uvádí se, že to byl kněz, ale také je docela možné, že byl knížetem. A je dokonce možné, že se jedná o syna knížete Svatopluka Predslava. V onom roce 871 se stal dokonce na čas knížetem Velké Moravy. Slavomír však byl zdatným vojevůdcem. I když regenti Vilém a Angilšák bojovali se stejnou zarputilostí, povstání se jim potlačit nepodařilo. Karloman si již tehdy uvědomil to, co po staretích prohlásili mnohem později vojevůdci či politici, a to, že Slovany nelze porazit, pokud se nepovraždí mezi sebou navzájem. Vzpomeňme jen na bitvu u Lipan, jejíž výročí za neho vzpomeneme. I tam porazili slovanští husité jiné slovanské husity, což se předtím nepodařilo pětkrát výkvětu evropského rytířstva při křížových výpravách do husických Čech. A tak Karloman vytáhl svatopluka z temnoty vězení a oznámil mu, že když s vojskem, kterému dá k dispozici, porazí Moravady se Slavomírem Čele, bude volný a bude se moci vrátit domů do vlasti. Svatopluk by musel být blázen, kdyby to vše Karlomanovi, Karlomanovi neslíbil. A tak vytáhl v čele franských vojsk, včetně žornéřů z jiných živí na Moravu, proti svému příbuznému Slavomírovi, který se nakrátko ujel vlády nad Velkou Moravou. Jak to dopadlo nám opět, popisují podrobně současníci ve fulských letopisech. Ovšem musíme si uvědomit, že to byly kroniky Franků, te nebyly tedy objektivní a proto psali o událostech z franského pohledu. Dejme jim ten slovo, aby nám tehdejší současníci sami pověděli, co se dělo poté, co svatopluk Karlovi slíbil vše, co chtěl. Cituji. Mezitím byl svatopluk, protože mu nikdo nemohl dokázat zločiny, z níž ho obvinovali, Karlomanem propuštěn a poctěn královskými dary a vrátil se do své říše, veda sebou Karlomanovo vojsko, jako by se chystal porazit Slavomíra. Tak totiž lstivě přislíbil Karlomanovi, pokud mu ten dovolí návrat do vlasti. Ale jako obyčejně neopatrné a na sebe namýšlené stíhne potupa, tak se stalo i onomu vojsku, nebo svatopluk, zatímco ostatní vyměřovali tábor, vešel do starobilého hradu Rastislavova a podle slovanského zvyku hned porušil slib a zapomenuv na svou přísahu, vynaložil schopnosti a úsilí ne na poražení slavomíra, nýbrž na pomstu urážky způsobenému Karlomanem konečně bavory, nic špatného netušící a málo ostražité, s velkým vojskem napadl v táboře a mnoho z nich zajal živých, ostatní výjima těch, co se dřív z tábora obezetně zdálili, skoro všechny pobyl a veškerá radost z bavoru z mnoha předchozích vítězství se změnila ve smutek a nářek. Tolik fulské letopisy. Tím je ovšem nutné dodat, že Svatopulk měl usnadněnou úlohu, neboť ve Franském vojsku, kde se jednalo nejvíce o bavory, bylo i mnoho slovanských žurnéřů, kteří samozřejmě stáli na Svatopulkově straně a způsobili v řadách bavorů při neočekávaném nočním útoku z hradiště značný zmatek, když odpočívající vojátky napadly z druhé strany. K ním se velmi rychle připojili útočníci z hlediště a vítězství, vítězství tak bylo rychlé a snadné. A ještě jeden nutný dodatek. Po roce 871 se již jakékoliv písemné zmínky o Slavomírovi nedochovaly, ale je také možné, že se podílel na vysvobození metodie z franského zajetí. Jisté to však není, protože to není nijak doložené. Král východofranské říše Ludvík Němec nemohl nechat tuto pohanu bez následků a takyž rok později, v květnu roku 872, poslal proti Moravanům vojsko, tentokrát složené z Durinků a Sasů. Ti však utepěli od svatupuka zdracující až ostudnou porážku. Fudské letopisy vypravují, že se do boje zapojili i moravské ženy, které kyji srážely německá hrabata z koní a na zemi je pak ubíjeli. Prchajících vojáků se zachránilo jen pár. Ostatní byli dostiženi a zabiti. Ještě téhož roku však vtrhla francouzská vojska na slovanská území znovu. Tentokrát proti Čechům vytrhlo vojsko vedené Mohučským arcibiskupem Luitbertem a české vojsko na hlavu porazilo. Opačně dopaslo vojsko vyslané na pomoc Karlomanovi, který marně válčil proti Moravanům. Spojili se dvě vojska, jedno vedené Wirzburským biskupem Arnem a vojsko vedené opatem fulského krášela Sigibertem. A zle dotírali nemoravská vojska, ale nakonec byli poraženi, přišli o velké množství vojáků a domů se vrátili poraženi a s velkými obtížemi. Za neprázdnění moravského vojska však využil Karloman, který na jiném místě zemi Moravanů pustošil a drancoval, jelikož svatopluk neměl v tu dobu tolik vojska, aby se Karlomany postavil, poslal tajně dost početné, početné vojsko na území Francké říše, aby tam dělalo to, co Karloman na Velké Moravě. Fudské letopisy uvádějí, že toto vojsko přepadlo šest bavorů, ponechaných na březích Dunaje, aby střežili lodě. Mnoho jich pak moravané pobyli, jiné utopili a další vzali jako zajatce. Lodě pak Karlomanovi spálili. Uniknout se podařilo jen málo komu, pouze řezenskému biskupu Embrychovi s malým doprovodem, kteří raději utekli ještě dříve, než moravské vojsko dorazilo. A nyní se krátce vrátím k metodějovi. Jak už víme, byl vězněn Ludvíkem Němcem, protože oslaboval moc a příliv peněz německému kléru. Na zásah papeže Jana VIII. a možná i přispění knize Slavomíra byl Ludvík Němec donucen propustit biskupa Metoděje ze zajetí v klášteře Elvangen. Papežův legát Pavel z Ankony ho pak kvůli bezpečnosti doprovodil na, Moreo, na Moravu ke knížeti Svatoplukovi. Ten metodě je přijal s velkými podstami a svěřil mu do zprávy všechny kostely a duchovenstvo ve všech moravských městech. Zříci, že umil, učinil z metodě je hlavu církve na Velké Moravě. Papež Janu VIII., který uznává Velkou Moravu a knížete Svatopulka, se nelíbila dlouholetá válka Ludvíka Němce proti Velké Moravě a tak pozval zástupce Velké Moravy na jednání do Forheimu. Svatopluk tam vyslal, sám totiž odmítl to jet kvůli věrolomnosti Ludvíka Němce, kněze Jana z Benátek. Bylo to v roce 874. Ten tam jménem Svatopluka uzavřel s východofranskou říší mír. Nebylo to ale zadarmo. Svatopluk se tím zavázal odvádět východofranské říši poplatky, tribut a formálně uznávat jejich svrkovanost. Nicméně měl tímto se svým nejsilnějším sousedem zajištěn zcela volný prostor pro vlastní mocenskou expanzi. A svatopluk toho také využil. Hned v roku 874 získal území podle horního toku Vysly, o nějaký čas později získal Sleské oblasti, například dnešní Opavsko a Holasicko, to bylo v roce 881. V roce 884 připojil ke své říši kraj podél Tysy, a od roku 88, 888 byly součástí Velkomoravské říše i Čechy, a to jak knížectví přemyslovců, tak i lužiští srbové. A pojďme k tehdejší politice. Již v roce 880 se stala pro Velkou Moravu velmi důležitá věc. Papež Jan VIII. přijal celou zemi s veškerým lidem pod patronací Říma a papeže, Což byla tehdy nejvyšší instance nadřazená i oběma císařstvím, tedy západofranské a východofranské říše, které tehdy opanovaly Evropu. Velká Morava byla označena za léno svatého Otce, čím se stala rovnoprávnou zemí oběma císařstvím, a svatopluk byl označen, titule, označen titulem Unicus filius, tedy označením pro císaře. Například pereská kronika Země světa z té doby označila svatopluka za císaře Velké Moravy hned čtyřikrát. A proč to papež vlastně udělal? Nikoliv z obdivu vůči Velké Moravě nebo svatoplukovi, nejbez čistě pragmatických důvodů. V celé původní franské říše, nyní rozdělené na říše dvě, jak víme, v té době probíhaly, a to v obou částech, urputné boje o vládu. Takže se stabilní Svatopluková Velká Morava fakticky stala nejsilnějším státním útvarem západního římského univerza a vlastně protiváhou vůči franskému panství v Evropě. Jinak císařem nebo králem nazývá Svatopluka i několik tehdejších dobových kronik, například saský kronikář Vidukind a další. <kly> Ale nemyslíme si, že? Že kníže Svatopluk byl nějaký dobrák, splňoval tehdejší dobu a vládce, tedy byl i krutý a nemilosrdný panovník. Uvedu příklad. Místo držícím tzv. východní marky součásti východofranské říše byl kníže Aribon, se kterým navázal Svatopluk dobré diplomatické vztahy. Jenomže synové Markrabat, Viléma a Angilšalka, kteří padli v bitvě na Moravě v roce 871, tak ti synové Aribona, sesadili v roce 882 a posléze jej i vyhnali ze země. V té době, bylo to v tom též roce, tedy v roce 882, byl svatopluk též spojencem východofranského krále Karla III. A v souladu se zněním smlouvy vytáhl svatopluk s velkým vojskem na území dnešního Rakouska. Vilémovské vojsko porazil a hrabství vrátil Aribonovi. Ještě téhož roku se vydal s vojskem na, sever, na severní stranu Dunaje, kterou ovládali potomci obou Markrabat na Moravě, kteří zde napáchali mnoho zdvěrstev a násilí na obyvatelstvu v době, než byli poraženi a zabiti v bitvě. Svatopuk nejdříve zajal prostředního syna ze tří Engli, synů a navíc zajal i hraběte Vesíla, což byl příbuzný. Krutě se jim pomstil za všechna příkoří, které spáchali, spáchal na, jejich, na moravském lidu jejich otec. Krutě je zmrzačil, vykastroval je a jejich majetek spálil. Politická situace se v tu dobu v Evropě měnila každou chvíli. Byly uzavírány a zase odvolávány smlouvy o přátelství a míru. Rod Vilémovců byl velmi rozsáhlý a početný. A když viděl tento rod, že s králem Karlem III. tlustým jim šekané pokvete, spojili se s Arnulfem Korutanským, který usiloval o Karlovu korunu. Svatopluk v té době vůbec nic neměl proti Arnulfovi, ale jakmile se dozvěděl, že se k němu přijedli Vilémovci, varoval ho, že pokud Vilémovce nevyžené, nebude tolerovat jeho politiku a mírovou smlouvu. Jenomže Arnulf potřeboval peníze vělé movců a tak svatopluka odmítl. V roce 883 schromáždil svatopluk ohromné vojsko a napl zadní část panónie. Velkou část doslova spustošil, Malé síly, které se mu postavili, zničil a se zcela nedotčeným vojskem se vrátil domů. Arnulfa to od svého postoje neodvrátilo. A tako rok později, v roce 884, vytáhl svatopluk s ještě větším vojskem do Panonie opět. Podle současných kronik bylo vojsko tak velké, že jedním místem procházelo neustále od východu do západu slunce. Dvanáct dní pustošil a drancoval Arnulfovo království, aniž by se mu kdokov, v pova odvážil postavit v poli. Poté část vojska poslala přes Dunaj, aby v plnění pokračoval. Proti této tomu odřadu neprozetelně vytáhli starší synové Viléma a Engilšalka, Meginos a Papo spolu s panonskou šlechtou. Byli na hravu poraženi. A když oba synové prchali přes řeku Rábu, byli v Brnění, tak se utopili této bitvě vytáhli i spojenci Vilémovců Bulhaři, kteří v té době expandovali do Panonie. Následně proti ní vytáhl z Zlatopluk, vyhnal je a celou Panonii pak připojil ke své říši. Velkomoravská říše se tak za panování Svatopluka stala jednou z největších a nejmocnějších říší v Evropě. Svatopluk moc dobře věděl, že si musí rozšíření své říše nechat odsouhlasit svým nejmocnějším sousedem. A proto se v roce 884 setkal s franským králem Karlem III. Tlustým. Ve Vídeňském lese se setkali a podepsali spolumírovou slovu. Tím byla svatopluková pozice upevněna a prakticky uznána. V roce 885 se svatopluk dohonce usmířil se s tím někdejším nepřítelem Arnulfem, který se později v roce 887 stal východov franským králem po smrti, Karla III. Oba tento pozdější vývoj předpokládali, neboť Karol III byl již starý a nemocný. Aby si pozdějšího krále zavázal, podepsal s bavorským králem Arunulfem svatopluk v roce 885 mírovou smlouvu a navíc si vzal jeho sestru Gizelu za manželku. Pak se stalo, že v roce 888 zemřel přemyslové zbořivoj I který byl pravděpodobně křtěn na Moravě samotným metodějem a měl s Velkomoravskou říší nadstandardní vztahy, protože po jeho smrti vládl svatoplu přímo i v Čechách. Jeho vládu i nad Čechami potvrdil i východofranský král a přes sestru příbuzný Arnulf v roce 890, kdy táhl řešit problémy v části Panonie, kterou měl pod svou vládou, a cestou uspořádal obecný sjezd s králem Svatoplukem, jak ho sám nazval. Po něm Svatopluk vystupoval v zájmu papeže a nadá, nabádal Arnulfa, aby připojil do své zprávy i italské království uchvácené zimy křesťany a dobtírajícími pohany. Arnulf, ač velmi nerad, mu nemohl vyhovět neboť musel řešit problémy ve své říši a neměl tolik vojenských sil, ale ani peněz, aby mohl válčit, řečeno dnešním jazykem, na dvou frontách. Jenomže tím, že potvrdil vládu Svatopulka v Čechách, si zadělal král Arnulf na problémy. Do té doby, bylo to ještě za vlády Bořivoje I. českého knížete, byly Čechy poplatné franské na vládě. Ovšem svatopluk již dlouho nadvládu Franku nepromaz, neprovozoval a vymanil české země z franské podanosti také. Arnulf, a my již víme, že dlouho proti Velkomoravské říši dříve bojoval, vypověděl svatoplukovi mírovou smlouvu a překvapivě vojensky vpadl na Moravu. A tam plenil všechno, co nebylo dobře chráněno vojenskými moravskými posádkami. V roce 891 pak poslal Arnul své vyslance na, Moravě, na Moravu, aby obnovili mír. On totiž svatopluk proti jeho vpádu sbíral veliké vojsko a to bylo už nad Arnulfovi síly. O tom, že východofranský král Arnulf byl podrazák, nemůže být dnes již pochyb. V roce 892 vytáhl válčit na východ, a chtěl po svatoplukovi, aby jej svým vojskem podpořil. Svatopluk jeho přání ignoroval. Neměl zájem dělat si v pádem s franským vojskem další nepřátele. Proč se Arnulf setkal s chorvatským vévodou Braslavem a začal s ním zpřádat z plány na vpád na Moravu? Přivzal si k tomu ještě další Franky, Bavory a Alamany a vpadl s nimi na Moravu. Nedokázal však Svatopluka porazit. Bitvy prohrával, i když nebyli zdrcující. A tak Arnulf pozval Uhry, aby napadly moravské državy, za ty jsou, doufaje, že Svatopluk bude muset svoje rojsko, vojsko rozdělit, což se však nestalo. A tak Uhři beztrestně plenili tuto oblast po celý měsíc a ze říci, že odtáhli, až už nebylo co brát. V září roku 892 poslal Arnul v poselstvo z dary bulharskému králu Vladimírovi za účelem projednání obnovení míru, ale hlavně na vyjednání zákazu vývozu bulharské soli na Moravu. Svatopokoji vyzvědači to ale zjistili a zamezili tomuto poselstvu k bulharskému králi Vladimírovi nejrychlejší přístup. Poselstvo tak muselo volit velikou okliku. Arnulf chtěl sám plenit východní državy Velkomoravské říše, ale nenašel spojence, protože Svatopluk již dříve poskytl azyl mladému Markraběti Engelšalkovi II. A tak Arnulf opět vtrhl vojskem na Moravu za účelem pleněný, ale Svatopluk na něj přichystal několik nástrah a překvapení, takže se vůbec byl rád, že vyvázl s životem a vrátil se domů. Jenomže potom, a bylo to v roce 894, kníže a, jak o něm psali soudoví letopisci, král Velké Moravy, svatopluk, zemřel. A nyní se musím zaměřit na jedno jméno jednoho z vyslanců krále Arnulfa v poselstvu při podepsání první mírové smlouvy. Jde o švábského kněze Wichinga, ten se totiž již od roku 870 snažil zničit nejen celou cyrilometedějskou misií, ale i celou velkomoravskou říši a dělal proto, co mohl. Po jmenování metodě arcibiskupem Viching doslova vsteky šílel a začal metodě je pomlouvat, kde mohl. V roce 879 dokonce poslal papeži list a doručil jej přitom svatoplukův v kancléř Jan Benátek. Ve kterém pomlouval způsob vedení mši a kázání metodě, tedy Wichting. Byly to samé lži a hnusné pomluvy. Jenomže kancléř, který ten list do Říma doručil, o obsahu listu nic nevěděl. Proto se arcibiskup Metoděj před koncem roku 879 vydal do Říma za doprovodu a ochrany zemského župana a svatoplukova pobočníka jménem. Žizní Metoděj u papeže uspěl a navíc vydal listinu potvrzující, tedy papež, listinu potvrzující metoděje moravským arcibiskupem. Jenomže tehdy svatopluk věřil Vichy, Vichingo, Vichingovi a na jeho žádost papež Jan VIII vysvětil kněze Vichinga na biskupa církve Nitranské a přikázal svou encyklikou, že ale musí být ve všem poslušen metodějovi. Tuto listinu od papeže obdržel metoděj. Jenomže v té době byl u, u papeže i vichink, aby jej mohl papiš vysvětit na biskupa, jak žádal svatopluk. Metoděj se pak v Římě zdržel, neboť si jej tam velice vážili a mnoho církevních hodnostářů s ním chtělo hovořit. Vichink jel na Moravu hned. Cestou padělal papežovu listinu, a v ní ustanovil arcibiskupem nejen v Nitranském knížectví, ale i na Velké Moravě sebe a navíc tam uvedl, že papež přikázal vyhnat metodie ze země. Nastaly církevní boje. Přičemž metoděj, když se vrátil, se vykazoval pravou papežskou listinou, ale Viching tvrdil, že právě ta je metodějův padělek a pravou listinu, že má právě on. Došlo to tak daleko, že rychlý posel odjel do Říma, kde papež potvrdil, že nepsal žádnou jinou listinu než tu, kterou se prokazoval metoděj. Viching však neustával v pomluvách a neustále proti metodějovi brojil, až nakonec jej metoděj v roce 884 exkomunikoval a zbavil biskupských povinností. Ale ani to nebyl konec. Papež Jan VIII. totiž zemřel a nastoupil nový papež Štěpán V. Vichink k němu okamžitě jel. Vetřel se mu do přízně a získal u něj zákaz slovanské liturgie a navíc i papežské nařízení, aby kněží, kteří se nepodřídí, byli vypuzeni ze země. Jenže 6. dubna 885 zemřel i arcibiskup Metoděj a jako svého nástupce určil velmi vzdělaného moravského kněze Gorazda. Papež jej však neuznal, dokud se nepřijde osobně přestavit do Říma a osvědčit tam své znalosti. Goraz samozřejmě do Říma chtěl, ale nedostal příležitost. Svatopluk však stále uznával nitranského biskupa, podvodníka a falzifikátora Vichinga, a ten uchvátil církevní moci na Moravě. Aby se Gorast nemohl dostavit do Říma k papeži a obhájit svou nominaci na moravského biskupa, nechal jej Viching i s ostatními slovanskými kněžími, kteří se nechtěli podvolit a kázat latinsky uvěznit. Podle jedné z tehdejších kronik se tak stalo bezvědomí svatopluka, který byl zrovna na válečné výpravě, čehož Viching Vychtyk využil. A ten řádil dál. Více než dvě stovky staroslovenských vzdělaných kněží a mnichů bylo doslova v okovech vyvedno ze želáře a pod dohledem vychtygových drábů vyhnání stále v okovech ze země. Někteří z nich pak našli útočiště v Čechách, jiný v Polsku nebo na Balkáně. Ti ze staroslovenských kněží, kteří se zalekli vyhrožování, začali potlačovat užívání staroslovenské liturgie. Až ke konci své vlády svatopluk prozřel, když nezvratně zjistil, že se Vichtig pod léta a opakovaně spolčoval s úhlavním nepřítelem jak samotného svatopulka, tak i Velkomoravské říše a konečně Vichtiga ze země vyhnal. Jak jsem říkal, svatopluk zemřel v roku 874. Podle Duklanské kroniky to bylo 17. dne měsíce března, což je podle současného kalendáře 9. března. Podle pozdějšího díla byzantského císaře Konstantina VII. Po porfirogenéta o spravování říše Svatopluk na smrtelné posteli vyzývá své tři syny ke svornosti jako účinné obraně vůči sousedním nepřátelům a zabezpečení zachování politické moci Velkomoravské říše. Byl to právě on, kdo oživil legendu o třech prutech svatoplukových, tedy byzantský císař Konstantin VII. Porfirogenetus. Ta hovoří sice o třech synech a následnicích, ale z historických pramenů jsou známi pouze dva. První, Mojmír II., se po otcově smrti stal velkomorským knížetem, druhý syn, Svatopluk II., získal vléno nitranské knížectví. Objevilo se i jméno onoho třetího syna a jistě je zaslechli v především povídání. A je to Predslav. Ovšem v historických pramenech je uvedeno pouze jednou a to ještě bez výslovného uvedení, že Predslav by byl svatoplukovým synem. Umrtím knížete svatopulka se osud Velkomoravské říše naplnil. Brzy po roce 894 došlo mezi syny k rozbroji a rozpad mozné Velkomoravské říše započal. Tak, popravdě řečeno, ono je to s rozpadem jakékoliv říše vždy povlovné, postupné a nejedná se o událost danou ze dne na den. I se zánikem Velkomoravské říše tomu tak bylo. Ještě v letech 903 až 904 dokládá takzvaný referštecký celní tarif, že Velkomoravská říše byla v té době pokládána za spolehlivého obchodního partnera. Také maďarská hrozba zjevně nebyla považována za něco, co by mělo zásadně změnit poměry ve střední Evropě. Situace se ale zásadně změnila v roce 904. To byl totiž v Bavorsku zavražděn maďarský velkokníže Kuršán spolu s celou svou družinou. A to vedlo Maďary ke spojenství s Berenžarem I. Furlandským, což byl po matce Gizele vnuk císaře Ludvíka I. zbožného a byl to italský král a furlandský markrabě. Furlandsko bylo knížestvím na italských hranicích s Rakouskem a Slovinskem. Právě proto, že Maďaři hledali spojence pro s Bavorskem. A na Velké Moravě došlo k naprostému rozvratu. Moravské nejvyšší elity se rozdělily na ty, co byly pro Bavory a na ty, co byly pro Furlan. A to mělo pro Velkou Moravu katastrofální dopady. V letech 907 až 910 svedli Maďaři proti Bavorům tři vítězné bitvy. A to u Bratislavy, tedy na Velkomoravském území v roce 907, a i v roce 1908 a u Augsburku v roce 1910. Všechna tato města ležela na území Velkomoravské říše. Obě armády tam tudíž nebyly doma. A tak obě pustošily zemi, drancovaly. Vojáci zcela běžně znásilovaní ženy a dívky i děti. Maďaři si činili nárok na Moravu a tak navíc praktikovali taktiku spálené země. Dokonce se významný historik Dušan Seštík předpokládá, že kvůli části moravské šlechty stanící Bavorům vedl první odvetný úder Maďarům právě proti Velké Moravě. V té době byla vyrabována a s největší pravděpodobností i vypálená hradiště v Mikulčicích, Pohansku, Strachotíně, Starých zámků u a dalších, včetně Uherského hradiště ale bylo jich hodně těch vypálených a vyrabovaných moravských hradišť. O tomto faktu svědčí velké množství archeologických nálezů. Tehdy při těchto nájezdech Maďarů proti moravským radištím pravděpodobně při jedné z mnoha bitev, neboť moravané se jistě bránili, i když neúspěšně, protože byli naprosto rozděleni, tak zahynul i kníže Mojmír II. Když totiž rok později, bylo to 4. července 1907, Došlo u Bratislavy k rozhodující bitvy mezi Bavory a Maďary nejsou již mezi účastníky bitvy moravané uvádění, i když se bojovalo na území již ale bývalé Velké Moravy. Přitom moravská jména se tam vyskytla. To znamenalo, že již státní samostatný útor Velká Morava neexistoval. Přitom tento zánik státu neznamenal asi zánik i samostné Mojmírovské dynastie, nebo těch 20. a 30. letech 10. století se ve franských zápisech vyskytují jména hrabě Mojmír a urozený muž Svatopluk. S ohledem na jejich význam a zároveň neexistenci podobných jmen ve franském prostředí se tak mohlo jednat o potomky nebo příbuzné Mojmírovců, Politicky ale Velká Morava zanikla v roce 907. <kly> Možná na jejím zániku měly i nepříznivé klimatické poměry vládnoucí v té době, tedy na počátku 10. století. Podle archeologických nálezů některé sídelní hospodářské a společenské struktury nebyly zcela rozbity a přežívaly až do 10. století. Pro Řím, tedy pro papeže, ale i pro císaře svaté říše římské, byli oficiálním nástupcem Velké Moravy, Maďarské velkoknížectví a Uherské království. A jsem u moderního současného výkladu dějin. Podle moderních teorií byl historicky první český kníže Bořivoj I., který zemřel roku 889, dosazen na stolet na s knížetem Svatoplukem a pokřtěn i s manželkou Ludmilou Moravským a panonským biskupem Metodějem. A moderní historikové tvrdí, že je zajímavé, že právě za vlády Bořivoje I. byla uznána svrchovanost Moravy v Čechách, což připomíná pozdější údělná panství na Moravě těch přemyslovců, kteří nedosáhli na pražský, knížecí či královský stolec. Potom bude později řeč. Podle těchto historiků by tedy bylo možno říci, že Mojmírovci a Velká Morava měli své pokračování v Přemyslovcích a Českém státě, tvrdí tito moderní historikové. A zároveň tedy, že Přemyslovci a jejich stát mají počátky již na začátku 9. století. Ovšem zdůraznuju, že tato teze je záležitostí jen několika moderně a současně uvažujících historiků. Já osobně se k těmto názorům nekloním. Takže tím jsem dokončil povídání o prvním slovanský, slovanském písemně doloženém státě, o Velké Moravě. Jenomže Slované nežili pouze ve střední Evropě. Nejvyšší počet slovanských národů, a to jak v dávné historii, tak po současnost, žije na východě Evropy. A tak se na první státy Slovanů, než se opět dostanu k líčení historie celku, podívám na východ. Ale až příště. A někdy, a je to celkem samozřejmě, se podívám i na historii původ Slováků, abychom na ně nezapomněli. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání o, v cyklu Slované, a já už se těším na za týden, že se sejdeme u e, další části. Tentokrát to bude už čtvrtá část tohoto, tohoto cyklu, který bude rozsáhlý, protože, jak jsem předtím říkal, tak se chci zabývat veškerým slovanstvem, které je historicky doloženo. Takže to bude až příští týden. A protože máme ještě chvilku času, tak bych chtěl vzpomenout, právě protože mám rád historii, že právě dnes, 5. května, vzpomínáme na začátek pražského povstání, které vedlo v podstatě ke kapitulaci německých vojsk a ke konci druhé světové války. Neboť já jsem přesvědčen, že Druhá světová válka začala v roce 1938 právě v tehdejším Československu podepsáním Mnichovské dohody a zabráním sudet. A také druhá světová válka skončila v kolem poledních hodin 9. května příjezdem ruských tanků do Prahy. A rychlému vypořádání se Rudou armádou se zbytky, především jednotek SS, které odmítly odmítli, eh, akceptovat všeobecnou kapitulaci jednotek vojenských jednotek německého poraženého státu. Takže ještě se o tom budeme bavit v následující týden. A já jenom jsem rád, že jsem se dokonce dočetl v titulcích, že dnes je sice nějaké jméno, někdo má svátek, ale zároveň tam bylo napsáno, že to je pro Českou republiku významný den. Hned se podíváme. Dneska má svátek Klaudu, Klaudie, ale zároveň, je tam napsáno i v mainstreamu, květnové postání českého lidu. Takže jsem rád. Žádný jiný článek o tom, jak to povstání probíhalo, žádný podrobnější článek, jak to vzniklo, jak to, jak se, jak to skončilo, to se tam neobjevuje. Jenom, tato, jenom tohleto, protože to je jako, jako významný den pro Českou republiku, ale jinak ani slovo. Takže my si o tom Budeme o tom pražském povstání povídat příští týden s historikem Josefem Skálou. Stejně jako on i já uznávám jako konec druhé světové války v Evropě, podotýkám v Evropě, 9. května. A vysvětlím proč. Ono první kapitulaci podepsalo část německých vojsk v Remeši, ale nebyl tam hlavní vítěz druhé světové válce, a to byl Sovětský svaz. Takže se potom v Berlíně 8. května v noci, protože tam museli převést ty zajaté generály, maršály německé, konala další akt podepsání kapitulace. Tentokrát to bylo opravdovým skutečným vítězem druhé světové války. A tento podpis skončil několik desítek vteřin po půlnoci z 8. na 9. května. V té době se v Praze tvrdě bojovalo, v té době Praze, v Praze SSáci vyháněli ještě, vyháněli ještě z a z veřejných budov, třeba z nádraží, české lidi a stříleli je úplně zbytečně. Takže konec té války byl skutečně až příjezdem ruských vojsk. A navíc i na našem území se konala evropská poslední velká bitva po skončení druhé světové války. Bylo to, bylo to 11. května poblíž obce Milín, kde přišli k řeči tanky, těla, letadla a bojovali tam čeští partizáni. Rudá armáda, z jedné strany, z druhé strany americká armáda. Proti velkému uskupení Waffen SS. byl to nějaký generál Flieger, který se odmítl vzdát a chtěli se prostřílet, prostřílet k Američanům. Samozřejmě byli poraženi, to je celkem jasné, ale stalo se tak 11. května a to byl poslední bitva druhé světové války. Tak ode mne to je dneska všechno. Já se s vámi loučím a těším se zítra na naslyšenou, kdy tady bude expert en přes školství, poslanec SPD, pan Zdeněk Ketner. Tak vážení posluchači, nebudu tam ani pouštět žádnou muziku, protože se nám už blíží hodina, kdy budu, nebo kdy budu předávat vysílání, takže se s vámi loučím, přejímám krásný zbytek neděle a těším se na slyšenou v pondělí.